Dobrý den, mé jméno Libor Rychlík a dnes bych vám rád nabídl ke koupi baťovský půldomek, který leží jak v blízkosti lesa, tak dobrou dostupnosti na MHD a do centra města Zlína. Jedná se o udržovanou stavbu s pěkným fasádním páskem, zateplením, střechou v dobrém stavu a také zde proběhla výměna oken a vstupních dveří. K užívání je pozemek, na který se právě díváte. U vstupu do domu je možnost rozšíření tohoto venkovního posezení pod pergolou. A za vstupními dveřmi nás čeká chodba, která dům rozděluje na vstup do sklepa a ten určitě stojí za zmínku, jelikož je bez známek vlhkosti, což se u půldomku málo kdy vidí, a výška stropu je zde krásných 190 cm. Prvním nadzemním podlaží je dále koupelna se sprchovým koutem, umyvadlem a toaletou. Kuchyně s plynovým sporákem. A prostorní obývací pokoj. Vytápění domu je zde na plyn. Ve druhém nadzemním podlaží jsou dva pokoje, které jsou v tuto chvíli prázdné a jejich využití tak bude na vás. Tak pokud vás tento dům zaujal, pište, volejte a společně se na něj podíváme. Mějte pěkný den.